jsem rád, že jste rozklik. Jo, z začátku máme naší tradici, palec, sdílení, komentář, pozitivní jenom, až jsme z začátku pozitivní, ale dneska je takový divný, jo, jelikož jsem mu žádná redakce nechtěla natáčet žádný rozhovory, nikdo se mu nechtěl dělat rozhovory, pro nikoho jsem nezajímavý, tak jsem si udělal sám na vlastním kanále rozhovor se mnou, ale určitě bude zajímavý, bude to trošku jinak, je to vlastně od Extrefitu na mém kanále, co se rozvíte proč, co a jak. Já to natáčím teďka až po tom rozhovoru, takže už vím, co tam bude, na rozdíl od tebe, kámo. Ale bude tam strašně plno věcí, jaký jsem byl, co jsem dělal, proč, co, jak, pak zjistíte, že jsem vlastně úplně hater a že mě všechno štve. A myslím si, že po tomhle už mě sledovat nebudete, ale uvidíš, musíš to koukat až do konce. Tak se podle mě usaď, vem si jídlo, jo, krabičku nebo zmrzlinu a užij si to. Tak ahoj, my jsme to asi měli vysvětlit, proč jsme na Tondovém kanále a ne na extrafitáckým. Samozřejmě já tady budu dělat rozhovor s Tondou, protože je to nový člen Extrafit týmu, jak určitě víte, ale Tonda má víc odběratelů, tak jsme si řekli, že by bylo fajn, aby to vidělo ještě víc lidí, proto jsme tu zpověď tu Tondovu pro Extrafit vlastně udělali na tvůj kanál. Teď už to je víte. To takový zvláštní. Ale už to víte, takže. Je to takový zvláštní, zároveň vlastně já jsem zvyklý se vždycky někoho vyptát, ty jsi zvyklý se někoho vyptát, možná si budeme trošku skákat do řeči, jak to, ale uvidíme, co z toho vyleze. A já vlastně na to mám první jakoby otázku, protože se mě na to hodně lidí ptá, trošku jsem dostal maličko pokus. Jako no, to rozumím, to chápu. Že jsem kritizoval jakoby youtubery a jasně. Podobně věci a teď tam jednoho máme. Ale já jsem to vnímal tak, že už jsem tě viděl na Diamond Cup Ostrava někde před třema rokama. Dva roky, bavili jsem se o tom, strašně jsem se tam líbil. Ono to úplně nedopadlo výsledkově, myslím, že byl šestej. Vůbec, já jsem si myslel, vůbec, já jsem neprostoupil. To nevím, ale já jsem si říkal vlastně proč, nevěděl jsem ani jakoby vůbec proč, protože mně se to líbilo, ta tělesná stavba, nohy pěkný, já to mám rád. Takže jsem to vnímal jako kulturistu, jo, tebe hlavně. Jo. Takže teď se dělám na tu kulturistickou část. Jak to všechno začalo? A začalo to jakože úplně jak jsem začal cvičit, no, tak to úplně přišlo. No jasně. Hele, začalo to úplně jakože já jsem byl vlastně vždycky tlustý dítě, že tlustý. Aha. Jakož mám rád jídlo, takže jako já jsem nebyl to dítě, co mu řekneš, hele, pohlídej mi ten dort. To se nikdy nemohl jíst. Takže já jsem vždycky tlustý dítě s tím, že vlastně, ale koukal jsem, já jsem strašně napřed máma, vždycky koukala taky ty romantický americký komedie. Aha. Víš, že v té škole je ten frajer, ten má všechny ty holky a všechno. Jo. A vždycky jsem chtěl být jak oni, že? Aha. A nebyl. Aha. Takže ten loser. Já jsem vždycky tlustý tam vzadu někde, víš, jako co se hlásil a dobrý. Ale prostě pak jsem říkal, že vždycky fakt jsem to jakoby chtěl, já jsem dělal všechny sporty, já jsem dělal spoustu sportů, já jsem dělal přes, já nevím, já jsem dělal pozemní hokej třeba, florbal, pinches jsem hrál, abych prostě jakože nějak zubnul a nechtěl jsem běhat a rozhodně jsem nechtěl jako držet dietu. Pak vlastně to stoupilo někdy asi v okolo 15 let, jsem začal dělat thaibox, tam jsem vydržel fakt nejdýl, protože to mě bavilo, tam jsem vlastně poprvé zubnul, takže to mě bavilo nejvíc, jsem dělal fakt asi 3 roky v KTSO, Praha, takže tím zdravím, jestli někdo sleduje z kluků, co se známe, takže tam. Ale furt jsem byl takový skinny fat. Víš, že jsem byl hubenej, ale měl jsem furt to břicho. Jasně. A mě šlo vlastně jenom o to břicho. Jasně. Tak jsem říkal, tyhle, co budu dělat? A můj bratranec byl tenkrát jako trenér, takže řekl, hele, budeme cvičit spolu, začneme. Jenže já měl vlastně výhodu i v tom, že on byl takový ten trenér, co mě rád ty NFL tréninky, víš, takový amerického fotbalu, jakože dřepy, vrtkové tohle. Takže já přišel do fitka a necvičil jsem prsa, bice všichni, ale začali jsme dřepy, tak těžký vrtkové všechno. No a on začal, že jo, a teď on ještě říkal, musíš jíst prostě, musíš jíst, je těžký trénink tohle. Já říkám, tak to je bomba, takže mám jíst, takže já večer sírový omáčky, že jo, krásně z toho řekl jsem, a ještě tam něco dám, protože musím jíst. Ale vlastně pak jsem měl ve třeďáku asi 120 kg, že jo, a ve svalech to nebylo úplně. Ale bylo to dobrý v týdě, víš, jak to nikdo moc nesledoval, nevnímal, tak jsem byl velký, že jo, protože jsem zvedl 200 na ten dřep a... To chci říct. Že ty lidi jako co to musel super nerozumět, pro ně jsi musel být gigant, že jo? Jasně, ono se to určitě začalo travarovat, už lehce ne? Jako jo, měl jsem nějakou tu bouličku někam, ale měl jsem i ten pupík, no, tak... ale vakuum celý den, že jo? Takže já měl vakuum celý den, takže nebo se tak poznal. Základní postoj? Co to bude, já jsem šel to skutak, že jo? Říkal jsem, to bude dobrý. Ale horší bylo pak, že jsme měli třídu ve třetím patře, ne? Já přišel sfuněnej, splavený, že ještě pozdě klasicky. A učitelka už se mě neptala, protože viděla, že rozdejchám vůbec ty schody, že jako tak se mě neptala, proč jdu pozdě, že? Takže to bylo jediné. A tam to vlastně začalo, to byl vlastně rok, kdy já jsem
řekl, tyhle musím zubnout. Prostě musím zubnout, chci prostě být břišáky konečně. A to byl čtvrťák. A v té době, jak jsem tomu nerozuměl, jak mi řekl, hele, drž nějaký vlny. Já jsem vlastně byl s Lučkem Krčkou, jsem začal jakože držet diety a chodil jsem na Tomášem Burešem. Vždycky jenom třeba za tři týdny na skouk, jako na malý kluky, řekl, dobrý, jste tlustý, dejte si tam tohle. My OK, ale drželi jsme to víc, to byla první dieta, co já jsem držel fakt úplně jak gramy. Prostě Tomáš řekl, že prostě 50 gramů sacharidů, tak já jsem našel celé 50 gramů sacharidů a to jsem držel. A to bylo třeba fakt 0,00, pade 100, 100, víš, prostě a fakt jsem to držel. A já vlastně ráno chodil na kardio na hodinu, tam jsem se učil. Pak jsem šel do školy a na trénink, takže jsem měl fakt celou dobu. A to byla vlastně jediná ta příprava, co mě bavila, protože jsem vlastně do toho se učil a cvičil, neřešil nic jiného. Vůbec nic jiného jsem neřešil, což bylo bomba. No a pak to vyústilo vlastně v soutěž, kde já jsem, do dneška to nechápu, já jsem vlastně všechny ty maturity psal vlastně na nulách, ale úspěšně. To jsem měl způsobičku ještě přesně, asi. Přesně. A vlastně pamatuju, že soutěž byla v neděli, to byl nějaký ten květen, jak máš vlastně ty mistrovství Čech, byla v neděli a v pondělí jsem měl ústní. A dopadlo to? Dopadlo to výborně. Já jsem měl vystavování každý rok, já jsem byl jako chytrý, takže jo, já měl vystavování. Ty byl jako takový ten šprťounek. Vlastně. Já jsem byl, tak my jsme byli tlustí, že jsem musel být hodný, jako, jo, víš, takže já jsem všechno věděl a bylo to v pohodě, ale dopadlo to dobře, no a to bylo tím to vlastně začalo, to je 2013, kdy jsem byl první soutěži, tam jsem byl třetí. A co máš vůbec za školu? Já mám ekonomku, liceum, reslo 8, takže ekonomka, no. Ekonom klasický. To nevím, co to znamená to liceum, to, co jste řekl, to je nějaká šifra. Jako... jsme prostě. Jo, takhle, jo, takhle. když jsi mluvil o té mámě, že jo, jako, byl jsi takový to děcko, co mamka měla radost, že papa a tak, že jo, tě chválila, jo, nebo ona pak říkala, ale, já jakoby, ti sežeru ty bombony teda To ne, ne, máma jakoby říkala, prý dáš si třetí nanuk, dobře, tak jo, dej si. A pak zpívala, že jsem to snět i jí, než aby mě řekla, jako ne, ale má to myslela dobře, já to beru, že jako, ona pro nás vždycky chtěla jako to nejlepší, víš, takže já jsem chtěl 6 nanuků, tak jsem je prostě snědl. Takže to bylo. A vlastně tam se začala moje éra párku. My jsme vždycky večer prostě v 7, že jo, měli televizi nějakou a párky, že samozřejmě. Takže to byla ta klasika. Jako říkáš, že dnes měl párek? To zase každý den asi ne, no, to střídalo. Moje máma vaří ráza risotto, guláš, tak to vždycky střídala. Risotto s párkem, guláš s párkem. Přesně tak, takže se to trošku točilo, ale bylo to výborný období. Jak jsi dopadl na té soutěži vlastně? Ale tam jsem skončil, byl jsem třetí. To by teda junioři nějaký? Jo, Čechy to byly junioři, Čechy junioři. A na republiku jsem nejel, protože jsem neměl prachy prostě, že jsem to jako nezaplatil, tak jsem přišel prostě ne. A prostě nezaložil jsem startovat, takže jsem jakoby nemusel prostě jel říct, že nejdu. A tak jsem další rok prostě vždycky, každý rok, ale mě to pak vždycky vyšlo, takže já jak jsem držel ty diety, pak jsem žral, že jo. A cvičil a prostě neřešil, takže zase v lednu zase 100 kilo něco, zase dieta a tak to šlo každý rok. Já teď strašně odskočím, jo, úplně jakoby mimo. Viděl jsi teďka Shona Rodina? Jo. Jak je strašně tlustý, nebo to, co na to jako říkáš? Jakoby sympatizuju s tím, sympatizuju s tím, takže rozhodně dobrý. Můžete si říct, že jsem vlastně český Shona Roden, kdybyste chtěli, úplně v pohodě s tím souhlasím. Já jsem byl teďka na FIBu, Shona Roden, každý den jsem ho tam potkával, až mi to bylo, jsem myslel, že ho nějak stalkuju, si myslím, jako, že jsem musel myslet. A vždycky byl na snídani a tam bylo všechno, že losos a tak je. A on vždycky neumilně zamířil jenom ke sladkému. Dal si vždycky bábovku, koláček. Jo, říkám, normálně si to nabral. Říkám, tak měl chuť asi. A za 5 minut tam byl znovu. Za seba a dvě bábovky a dvě koláčku. A on žral jenom sladký, já jsem neviděl, že žádný normální jídlo. Jako. Úplně s tím souhlasím, rozumím. No, úplně bubu byla, to je no, v pohodě. Takže chtěl bys to dotáhnout jako Shona Roden? Hele, úplně tohle, jako já si myslím, že já to nemám hlavu úplně. Jako já mám hlavu, víš, já to kousnu prostě, ty diety, kousnu to všechno, upřímně jako kousnu všechno, ale co mě znají lidi, tak vidí, že na to nemám hlavu, nejenom si jakože s tím jídlem, víš, co já dokážu, ale já prostě nebudu někdy ten typ, co by skončila dieta, víš, a už bych si nalénoval, jo, potřebuji větší ramen na tohle, dobře, takže teď si nám tu zmrznu dneska a další jídlo už bude rejže, 128 gramů. Tak to nemáš. A to nemám prostě, víš, co já prostě to beru tak, že mě to otevírá jako dveře nějaký možný, baví mě to. Ale asi nikdy nebudu, neříkám, že nikdy, jako třeba, nevím, ale ten rok třeba bude tak, že se budu chtít do objemu, víš co, i přesně jak jsem u vás, tak třeba budu chtít nějaký výsledek, třeba tak půjde. A že bych úplně přesně byl takový ten zatvrzelej, že prostě teď to vyjde, to jako úplně nevím, jakože... Takže potřebuješ spíš ty krátkodobý cíle, třeba jenom ty 3měsíční jakoby cykly, kdy se dokáže soustředit. Jo, a... Asi jo, já potřebuji, mě má vyhovuje i třeba měsíc, já jsem radši omáje, že hele, já jsem nikdy nebyl ten, co samozřejmě všichni víme, co měl třeba formu 3 týdny do soutěže, protože jasně. Já prostě jsem jak, hele, já tam jak s maturitou ze všim, prostě jasně. Jo, víme to celý rok, že maturujeme, víme to půl roku, že maturujeme, jasně, je to tady za měsíc a nemusím říct, ty ve svaťák, OK, musím to vyhrotit. A to mi vyhovuje víc, protože já dokážu dát těch 110%.
A samozřejmě motivačně bych měl říct, prostě využít to na začátku 100%, ať jsi prostě dopředu, ale prostě nejsem, prostě mám 3 týdny. Ale jako říkám. Řekl jsi dobře, není tam ta hlava jako no, nastavená, no, takhle, že bych to měl ale možná, co si myslíš, že by se mě mohlo stát, aby se to změnilo? Hele, nevím, pokud mi připíšete jedničku na účet měsíčně, je to úplně v pohodě, domluvíme se. A myslíš si, že by tě to jako jo, zlomil? Jo, prachy samozřejmě, fakt? Já jsem škoda, takže v pohodě. Jako, že by ty se řekl, aha, tak teď mám jako nějaký peníze. Asi jo, já jsem prostě o té budoucnosti, víš co, já když budu vědět, že mám budoucnost jakože zajištěnou, nebo že nějak tvořím, i tímhletím, tak OK, víš, já to přesně chápu, že oni prostě víš co, jdou tam, i když nejdou pro první místa, tak jsou zajištění všechno, mají baráky, mají byty, mají rodiny, určitě mají naspořínou, víš co, a nelimituje to, ale já jsem v té fázi, kdy to všechno topím. Jasně. A vlastně z toho nemám nic, kdybych se nepropagoval. Jasně, víš, takže jasně. Asi to je ta jediná fáze. Jasně. Protože věřím tomu, že bych najednou věděl, že jasně mám barák, mám tohle a tohle mě vlastně živí i nadprůměrně. Tak OK, proč ne? Jakoby, jakoby proč ne? No. Tady je trošku blbý, že na to není trh tady, no, v České republice. To je jako jediný, přesně. Že? To je jakože Amerika, on tam udělá no, seminářů hromadu a všechno a přesně. Tady objedeš až a Ostravu no, a Prahu a končíš. Jako no, ale ještě dostanu 380 korun, že? A ne 380 tisíc. Přesně, jako, to je trošku problém a je to problém jako všech sportovců. Jo, jo, to jako beru, přesně. Tak. Jednička asi nebude. Teda. Ne, dobře. Spokojím se zpětce. Nula, nebo co to? Nula by mohla být. Nula by mohla být. Nula připsaná, ale určitě není problém. Ne, ne, určitě. Takže uvidíme. Takže teď se chystáš kam, každopádně? Teď se chytám na Evos, nebo Evos, já to vždycky řeknu Evos a pak mě všichni opravuju, že Evos, panebože. Mm-hmm. Takže Evos, bude to v Plzni, je to v Plzni, je to za 6-7 týdnů, něco takovýhleho. A nevím, jako dělám maximum, poprvé dělám maximum, musím, že jako, musím se sám pochválit, že dělám maximum, jak už jsem ti vlastně říkal, že hele, fakt, když mám 22 gramů nandaného másla, tak 2 gramy odendávám, protože je prostě 20, jenom. Prostě je 20 napsaných, takže uvidíme, dělám všechno na max, uvidíme, jak to vyjde, no, jako snažím se fakt udělat jako formu, protože minulý rok jsem dobral tu formu tak, že jsem byl potom zranění, cvičil jsem jakž tak, víš co, strava mi nešla, to bylo furt jakože 0-0, něco jsem si dal, 0-0, něco jsem si dal. Jasně. A ta forma jak vyšla, jako pojďme si říct. A nebylo to to, že bych se za tím postavil a řekl bych si, ta je životní forma. Jasně. Jo, byla to super forma, to, že jsem jakoby byl po zranění a všechno. Jasně. A nebylo to to, že bych přesně, jak bylo 2017, ta Ostrava, že tam jsem fakt stál a říkal jsem si, ty vole, jo, to je pá, fakt dobře. Hod přišla konkurence, což se stane, tak jako to beru. A ten rok prostě zase říkám, ne, že by mohla přijít konkurence, ale prostě udělám maximum, že tam budu stát, budu vlastně nejlepší, co jsem mohl být. Jasný. Tam se bojuje o nějaký profi karty, nebo ještě vlastně teďka nově, jo, nově budou, IBB a vlastně jakoby federace. Jako NPCčko, jo, to budou, NPCčko. Budou tam profi karty, no. No, každopádně, dá se ale jako s tímhletím přístupem, který máš, já neříkám, že je špatný nebo jiný, prostě je takovej, dá se s těma profikama jakoby konkurovat s těm profikům, kdybys nedej bože, no, nebo díky bohu. Nedej bože, dobře, děkuju za podporu. Díky bohu. Já s tím věřící, ne, ne, jsem úplně jako věřící, ale rozumíš? Tak s těmhle religiózním výrazem mám trošku problém. Ale vím, jako co myslím, jako jo, určitě, říkám, tak tam je to přesně ono, že mi to třeba otevře to, že jo, mám na to. Tady co musím dělat, to je jako třeba, když to vezmu jako Pavel, ten taky to vyhrál a taky vlastně nevěděl co s čím a nevím si řekl, ty vole jo, musím teď ukázat fakt něco, yes. Abych to jako si zasloužil. Yes. Před dneska, hele, dneska přesně jak to vezmeš, je profík každej. No jo. Dneska je profík každej, ale můžeš si říct 5 men v České republice, který si to fakt zasloužej, yes. Nebo který to fakt obstojí. Ať je to NPC, ať je to Elite, ať je to cokoliv jiného. Je fakt málo profíků, kterých si řekneš, ty vole, to je fakt profík. A měli spíš o to přesně, OK, mám tu kartu, dobrý, tak teda budu muset mít další přesně pro mě cíl. Ukázat, že jo, jsem profík, jasně. Ale nebudu to brát, takže vezmu tu kartu a řeknu si, tak jsem profík, super. Je to trošku, já nevím, jestli to škoda, nebo je to, nevím, já, jako, já ti řeknu, jak to cítím, no jakoby v podstatě mi starší, no strašně to zdevalovalo tu hodnotu, no, toho profíka, úplně, protože já si pamatuju, když byl někdo profík IBB, říkám, ty krávo, ty vole, to je borec. Jo, a dneska mi lidi říkají, ty vole, profík, tam je fyzik, no. Tam je to, ten kluk ani nevypadá, ne? Že cvičíš, ty vole, pomalu, jo. A já si říkám, ty vole, no. Já tam stejně, říkám, já tam úplně v tomhle jakoby stejný názor, že jak jsou prostě všichni všude profíci, tak ta hranice se posunula z lepších amatérů na lepší amatéry a vlastně nejseš furt profík. A přesně i když si řekneš, to ale neznamená, co jako jenom Elite, že samozřejmě všechny tyhle ty i VBFF, kde no, jsem jasný, já vyhrál profi a i ty nabíčky. Ty jsi vlastně taky profík. Já jsem jako vlastně profík, že jo. Ty vole, mě to došlo, ty no, jsi vlastně no, jasně, no. Takže já to prostě, ale já to přijal úplně stejně, prostě já jo. Jsem to bral tak, že hele, bylo to super zážitek, jakoby. Já jsem té federace vždycky chtěl, kvůli tomu, že se líbilo, jakoby. A říkal jsem si, že super, že bomba, je to zahraničí, bomba, super, přijel jsem tam,
teď jako bomba, že OK, show, přesně jak jsem to představoval. Ale vlastně pak najednou si řekneš, ty vole, jo, tak jako jo, hezký. Jako, já jsem bral pocit takový ten v sobě, víš, takový to, že jsem byl potom zraněný, chtěl jsem tam vždycky a najednou tebe jsem jako, víš, takový ten příběh úplně do filmu. Že prostě zraněný člověk dře každý den, všichni ho předbíhají a ty tam vyjdeš a jenom vyhraješ a řekneš si, ty ve všichni jsem porazil roky, víš, na té skále, ty říkáš, jo, tak to mě jako potěšuje, že jsem vyhrál, že jsem porazil, dobrý, super. Ale jako to a přijímat tý profikarty je hezký, ale vlastně co dál, jo, jakoby, že když si řeknu, že to řeknu fakt hnusně, no nechci schazovat, ale prostě byl jsem jako, dá se říct, ve formě, jako který jsem úplně nebyl, vyhrál jsem dobrý, super, ale jakoby pak co dál, no, já když pak kouknu ten svět, jasně. Tak ty kluci přesně, tam je to v otvarách, OK, musíš mít tvary, jo, jakože hezounek, dobrý, no ale co pak teda dál, jakoby, že dobrý, tak můžeš jít na svět, tam se prostě nominuješ, dobrý, a jdeš dál a ta úroveň zase je tam super. Ale prostě už to taky vidím, že tam je hodně o flourech a takhle, jo, protože třeba pojďme si říct, že Procházku znáš, neznáš, nevím, jakože formou super, to, že vypadá 60 a jakoby nic, dobrý, to neřeším, co dělal, to už vůbec jako morálně neřeším, ale když ho jsme jako s formou, tak forma super prostě, jo, a prostě ho tam porazili frajeři, co ani neměl nohy třeba, jasně, jo, ale na Instagramu měli 600 tisíc, jasně, jo, jasně. Takže to beru takhle, že jakoby formou on byl super a nevyhrál tam a prostě v tu chvíli jako je já... to takový, jako cítíš v tom WBF, no. Říkáš, že to je ještě víc komerční, nebo to jako snaží se, tam prostě, jo. Spíš obrácně, spíš se snaží skrz ty sportovce propagovat. Přesně, hele, já si myslím, že i hodně bylo takový, že jsem vyhrál díky tomu, že si myslím, že jsem měl jít followerů, nebo jako nevím, formu jsem měl asi dobrou, ale jakoby určitě jsem měl followery, jak to mi nějaký určitě pomohlo, že nějaký víc, že pak ty profikary tam rozdali takhle jak vysvědčení všem, jo, že tam to bylo prostě, že jsme řekli, tak dostaneš ty, a říkám, tak to dostaneme všichni, víc jsem vyhrál já, dáme to všem, víš co, jako, víš, že jsem si přišel jak na nějakém dětském fotbale, jakoby, že kdo vyhrál, všichni jste vyhráli, aby to dobrý, nebyl smutný, na cestu domů. Tak jsem se tam přišel, říkám, že jako bomba, ale pak jsem si řekl, dobrý, a prostě víš co, a v tu chvíli jsem si to užil, jakože super, jo, hezký, tak furt vyhraješ, víš co, nemůžu to vůbec nehodnotit, že jako bych... No, ale každopádně pak vlastně to slycháš zase z druhé strany, že jo? Co to, ty to vlastně se pochubíš tím, jsem profik, nebo nevím, jestli se mi... Ne, ale já jsem to napsal, napsal jednou, že jako super, a pak už mi to přišlo... A ty dostaneš kouř, jo, trošku, jako... Hele, ne, já jsem to prostě nebral, já jsem to prostě v tom videu řekl, že super, ale že prostě jakoby vím, že je opravdu profíc na Olympii a že prostě se považuji stejně jako všichni ostatní, prostě ať není nikdo hořký, kdo sleduje, jo, že jste v elite nebo tam, prostě já to říkám jako útočně, sám se beru přesně jako oni, jo, že prostě jo, jsem lepší amatér, ale jako v nějaké federaci, ale... Ty řekl takovou dobrou věc teďka, ať to neberou útočně, vlastně hodně točíš, že jo, a dáváš si pozor na pusu, protože já... Mám takový pocit, že lidi se jako něco řekneš, nemyslíš ani jako zle, spíš jako jak to vnímáš ty, nebo dobře míněnou kritiku, nebo se prostě jo, že se ti to nelíbí, ale každý to hnedka vyjde osobně a je to jako strašně problém z toho. Jako. Hele, říkám, já to prostě beru tak, že v dnešní době prostě ty lidi za kompem si myslí, jako Bůh ví co, že spousta lidí kouká na to moje video, pustím, aby mi tam napsali něco špatný. Víš, že oni se pustěj a čekaj, teď já řeknu nějaký vtip, oni se zasmíjí, řekne, hele, to bylo ještě dobrý, počkej dál, on něco řekne. Jasně. A jde dál a řekne, a hele, tak pozor. Aha. A takhle to beru, já tu kritiku ani neberu, já ji beru třeba přesně, kdyby za mnou přišel někdo, třeba bys přišel ty, řekl bys mi, ale tohle bylo fakt na hovno, tak buď si racionálně vyříkáme, dobrý, OK, dobrý, ale přesně, ale to, že mi tam někdo napíše jako fake profil, že ty ve, takhle je fakt hodně špatný názor, jsi fakt ubohý člověk. Jasně. A taky ty nadávky to ani neberu, víš co, to je jako, jasně. To. Já mám čoče, ty z... Vlastně teď to nebude o tobě, teď to bude spíš o Extrafitu, já třeba teďka jsem dal jsem tam příspěvek. Kdy byly holka Kristina Sajová s Monikou Špačkou namalovaný soutěžně, takže trošku víc. Pozdrav, zdravíme, hezký pozdrav ze Španělska. Ty vole, teď tam lidi začali nadávat jako. Zmalovaný čuzy, umělý panenky, blablabla. Jo, a teď tam ještě lidi jako píšou, ta jste si dali nějaký štětky, jo, jako místo super sportovců. A teď říkám, tak ty lidi jako zapomněli, že tam je Vojta, že tam je prostě tady ty, vyzmou si tady tu, vyzobnou si tady tu jednu věc. A začne ti tam jako nadávat, a já si říkám, tak je to normální. Ne, a to je, ti, hele, to je ono, jak ten, ta sociální síť už je prostě o tom, že každý si chce říct svůj názor, každý k tomu má i prostor. A prostě každý už tě bude hejtovat za cokoliv, protože prostě mu se mu nelíbíš, nebo se mu nelíbí značka, nebo cokoliv. A prostě mu stačí cokoliv, aby se toho chytnul. A to je vždycky. A proto víš co, to, já to prostě budu srandou, že jakoby OK. Čteš ty komentář, no ty čteš, já jsem koukal, že neodpovídáš. Jo, jo. Hele, já odpovídám na všechny většinou, i na ty hnusný vždycky, jakože s tipem, když mi napíšeš, já nevím.
že Hodan je prostě strašně hloupej a tohle, řeknu, tak super, tak díky moc, děkuji za ten názor, jasně. Víš, nebo jakoby, jasně. Neberu to ani jako povrchně, nebo něco, by se mu člověku smál, ale prostě přesně, chuť ten člověk nepřijde. Já neřekl mi to ksichtu, tak je to prostě úplně jako jedno, víš, je to jak. Plynule jsme se přesunuli těm vlastně. YouTube videu. Co se cítíš víc, jako být kulturista, nebo youtuber, nebo to jako se splývá? Já, nebo... Přesně, já to beru jako, že jsem bavič prostě, ať si je to, jako nevím, prostě jsem bavič s nějakým odvětvím, jakože v kulturistice. Víš, jako já jsem nebyl jako youtuber, protože na to mám za první málo sledujících, netočím pro děti a nedělám takový ty věci jako úplně youtuberský, víš, že bych, já nevím, prostě teď to ne, si nespomínám jako co, ale úplně to není youtuberský, že bych tam dělal úplně jako bláznoviny a nebylo by to úplně něco, víš, jako teď vezmu si převlek, jakože alter ego, dobrý, haha, jo, a neudělám úplně víc co, že bych tam skočil do kašny s vodou prostě a pak šel do obchodu nakupovat a bavil se tím, že se lidi na mě koukají, jsem mokrý, jo, jasný. A zároveň kulturista nemůžu říct, protože ještě prostě já nevím, já jsem v tomhle sebereflexe mám v tom, že prostě ještě ta forma nebyla taková, že bych si někde stoupnul a všichni by řekli, ty jo, OK, máš všechno, dobře, vyzřel jsi to. Já věřím, že mám těžký tréninky, věřím, že fakt jako tréninky musím říct, že mám určitě těžký a jako mezi kulturistům si myslím, že jsem největší dřepa na světě, ale, ale jako beru to tak, že to, že ta forma prostě říkám, s tou stravou jsem vždycky bojoval, to víme všichni, ale ta forma nebyla ještě přesně taková, že bych chtěl. A když byla, tak přišla konkurence, takže prostě byl lepší. Takže já nemůžu říct, že jsem úplně kulturista a nemůžu říct, že jsem youtuber, takže prostě budu se jako bavit, mě to baví, prostě takhle. Ale nezačínal jsi, to až v poslední dobou, já to tak vnímám, no, začal jsi s Kirem? Jo, my jsme začali úplně... Trošku mě jako obrav, protože já to jako ten YouTube jako sleduju to z komerčního hlediska, ne z komerčního, z pracovního, abych viděl, kdo zrovna frčí a dost, jak se to jako vyvíjí a podobně, ale že bych to jako úplně hltal, to se říct nedá. Ale začal jsi s Kirem, ne? Ale my jsme začali úplně, jako, jak to bude tam, úplně jako na pravou míru, tak jsem začal vlastně 2013, právě ty první soutěži, jsem začal jako první, nebo myslím, že určitě jsem byl jeden z první takových těch Instagramů, Facebookových, jakože tohle, protože já jsem to sledoval. Já vlastně, já ještě tak řeknu, jako blbě, teďka už to beru jinak, ale prostě já dřív koukal prostě na lidi, jako jsou taky ty v masmodové a tyhle. Jasně. Já prostě jsem koukal na ně, já nekoukal na Doriana Jace. Jasně. Jo, věděl jsem, jo, jasně, ale prostě měl jsem cíl přesně, že mi se fotí u těch kár, dělají ty videa, mají ty holky, mají tam tohle, víc co, břišáčky, fotečky, tohle. Jasně. A prostě tohle. Tak to jsem koukal já a tím pádem já jsem začal 2013 prostě si fotit jídla s těma hashtagama. A to jsem dostal teprve, to bylo, proč si fotíš furt to jídlo, proč tam máš tolik hashtagů, proč tam píšeš, že to je kuřecí, to je všem jasný, to je kuřecí. Víš, a tím jsem začal. A tam jakoby, ale zároveň se to rozdělilo, že nějaký lidi řekli, tyhle, jo, hustý, že jsi za svým. Pak jsme vlastně začali s kamarádem Jardou Duškem, já bych ho mohl potvrdit, že to ví, tak jsme založili jako Barefit tenkrát, jo, jakože Barefit. My měli... Znám, něco mi to říkal. No, my jsme měli Barefit, to bylo jako medvěd, teď si to vzal nějaký grizzly, něco si vzali, ten další fotku, nevím, my to vzali, vzali si to jako svoji fotku, protože byla naše fotka a my vlastně měli patentovaný, který, jo, takže no, já si to vlastně chápu, není problém. Tak jsme začali to a to jsme právě dělali, to jsem dělal na mé bezpresy, myslím, že to bylo první video jako na soutěž, že jsme jeli na soutěž, to bylo právě 2014, ten rok na to, kde jsem vlastně vyhrál, což bylo i super, že nám to vyšlo. Jasně. A to jsme právě dělali první videa a dělali jsme první ty fotky, úplně takový ty fotky tyhle ty instagramové věci, dělali jsme ty jídelníčky klasicky, že jo, tyhle ty na míru strašně a ty tréninkový pány a všechny tyhle ty věci. Tam jsem začal s ní trénovat, ale jsem za to ještě styděl, to nebylo jako dneska, že já bych šel. A já jsem chodil vlastně do rapu trénovat a tam chodili Tomáš, že jo, budeš. Na mě bylo vždycky úplně tak strašně trapný, že já jsem tam někoho trénoval, teď vím, jak to máš se nepřevlíkat, že třeba tam byl s Lukášem a já úplně tyva, úplně říkám, co já teď budu říkat, že? A teď bych vlastně nechtěl ani počítat. No já to rozumím. Víš, jako... že úplně oni tam šli, cvičili tam něco, že jo, a ty. Jo. 4, 5, hele, jdeme tam, jo, jako jdeme. Jako zjíjáme, možná vlastně nepatříš, no, tak jako, že trošku jsi okolo, je kámo, už jdeš pomoct. Přesně, že já úplně říkám, tyve, no a tím jsem právě začal, byl právě s Erdouškem, no a pak to, pak vlastně byla další soutěž, že byl znamená na fyzikách, to jsme právě poznali s Kirem. A začali jsme dělat s Kirem vlastně, jsme se jako s kamarádi, že jako budeme kámoši, že dobrý, že se spolu cvičíme. Pak jsme si řekli, no ty vole, uděláme prostě, něco uděláme prostě, uděláme tričko prostě, uděláme něco prostě, jakože prdo, protože jsme viděli, že ty lidi to sledujou, že dobrý. No a tak jsme prostě, začali, že uděláme prostě název, tak jsme nějak udělali název, udělali jsme tričko prostě tohle a rozjeli jsme to. Jo, na základě toho. No a tam začalo jako asi taková největšinou. Jenže to bylo prostě furt tak, že prostě jako byl sledovanější, tak jakoby jsem si jako, když jsem můžu přiširoval, nebo v tomhle taky jako se reflexi, prostě jo, byl prostě známější. Byl jsem s ní a bylo to furt spojený, jako že jsme duo a že dobrý a že vlastně jsem Kiro a já, jakoby, nebo víš, jako tohle. Yeah. No a pak jsme prostě jeli, no a pak jsme prostě
každý našel svý cestu. Tak pozor, já ti do toho vlezu, protože zrovna viděl jsem video, kde jako jste byli jako strašně jako best friends, vole, jako, nevím, jak, na kolik to bylo hraný, vole, nebo jestli tak skutečně bylo, jo, ale to bylo asi zrovna video, vole, kde jako to bylo nějaký strašně best friendový, ty vole. Jo, a, no, tak jakože jsou jakože kámoši, vole, nejvíc, jo, vole, nerozdělitelná dvojka, blablabla, vole. Každý ještě jen jinak, že jo, víš co, každý máme jinak názor, protože já jsem prostě o té sypce nechtěl už mluvit, prostě jsem si řekl svoje názory, že mám nějakou masu lidí a že prostě ho, ať si každý říká o zodpovědnosti nebo o něčem, že jako nejsem za to zodpovědný, tak prostě měli by ve 12 řekl, že to mám dělat tak, tak to prostě udělám. Je mi to jedno, prostě já vím, že za to nikdo nese zodpovědnost. A já to prostě viděl takhle a zároveň jsem si říkal, že i když to tak beru, já chci ze svého jména udělat značku, jako když tak řeknu. Jo, nebo mi to otevřu jinak. A prostě mě nikdo nebude zvát do pořadu, já nevím, že ho Krause s tím, že budu mluvit o sypce, že prostě no, to není správný, nikdo to neschválí a bude to takhle. No, a tím jako to neschazuju, samozřejmě, každý to děláme nějak a funguje to, víš co, a prostě pak jsme prostě udělali takhle. No funguje tam ty lajky, jakoby. No jasně, určitě, tak jako lidi to zajímá, vždycky zajímají to špatný, víš co, jako víš, že zajímají ty nelegální věci, že tak řeknu. Jasně. Takže to bylo takhle. No a teďka se vlastně vydáme s tím, že spolu zacvičíme, no, prostě jinak cvičíme, máme prostě takový to, že my jinak cvičíme, každý máme jiný cvičební jako zásady, jiný tohle a vlastně se to jako za tu dobu, kdy jsme byli vlastně na jednom názoru, protože jsme oba zjišťovali, tak se to vlastně rozdělilo v tom, že každý máme vlastně jiný názor jako na cvičení i na třeba na stravu a prostě na celou tu přípravu, ale zároveň máme furt stejný jako lidský názor. Jasně. Víš, že my jsme oba úplně stejní, jako my jsme v tom vlastně úplně stejní, takže máme zase stejný názor jako spolu. Jasně. Ale na té fitness scéně vlastně máme jako jiný názor, když tak řeknu, víš co, ale jakoby, jo, vlastně tak no. Prostě. Jak bys charakterizoval ten svůj trénink teda? A můj trénink, já nevím, já bych to nazval jako butt and guts, nebo... Jo. Ne, já si nevím, jako je to spíš. Já jsem zastánce toho, že ten trénink měl mít všechno. Znamená, měl by nějaký cvik prokrovací, měl by mít fakt těžký cvik, jakože fakt těžký nějaký cvik. Pak tam nějaký kontrakční cviky, negativní cviky, něco jako s podržením. Jo. A supersety. A prostě jo. To se snažím dát v každém tréninku, ať jo. To jsou nohy, ať to jo. Je prostě prsa, cokoliv. Prostě jo. Snažím se mít všechny ty faktory furt stejný. Okay. Ještě se vrátím tomu, jak jsi říkal, k tomu pocitu vlastně toho relativně slavného youtubera, jasně. Nebo už populárně už známého trenéra zároveň. A teď se setkáš vlastně v tom jednom fitku člověka, který třeba jako je Tomáš Budeš, jasně. Který má jako tolik sledovačů, vlastně jasně. V podstatě na této YouTube scéně je nula, jakoby známý, nulově jsem myslel. A teď ty, ale zároveň ty víš, že on je špičkový odborník, jasně. Že má za sebou ty výsledky jasně. A tu masu skvěle připravených závodníků. A teď, jak je to jako pocit, protože to se bude, jakoby, to je víc lidí, že takovýhle, kdy říkáš takhle, tak já tam vyprávím ty vole na YouTube, ale jaký jsem jako borec, vole, jak všechno vím, a teď tady za mnou, za zárama stojí frajer, vole, který jako toho ví víc, vole. Ale... Jaký to jakoby je, když máš najednou, jsi proti němu tváří v tvář, a... Hele, já tohle říkám, budu furt používat slovo sebereflex, jak bych se to naučil včera, ale já jsem se nenaučil, používám normálně. Ale v tomhle prostě zase já prostě to beru tak, že říkám, já ho beru vždycky takhle, já prostě lidi, co něco umějí, znamenají, nebo jsou v tom lepší, tak je beru tak, že se u nich něco chci naučit a budu se ptát hloupě. Já prostě nikdy nepřijdu do party lidí a nebudu říkat tak, že pozor, musíte dělat takhle, jo, nebo někam. Já prostě stejně někam přijdu práci, kdybych přišel přesně za Tomášem, tak s ním prostě nepřijdu, hele, prosím tě, já to dělám takhle, jo, a to tvoje moc nechci slyšet. A víš, a přijdu tam, hele, prosím tě, já vlastně myslím, že to je dobře, i přesto, že já bych si třeba myslel, že to je 100% dobře podle mě, tak mu neřeknu, takhle to je dobře, ale bych mu, myslíš si, že by to mohlo takhle asi být, a byl bych to spíš jako takhle s pokorou. Nebo... Ale víš, že jsou lidi třeba, co odvíjejí úspěch od toho, nebo respektive, který si myslej, vole, že jsou dobrý proto, protože mají hodně followerů. Jo, to je, říkám to jako, jakoby o tom, že máš hodně palečku, neznamená furt, že tohle, a to je ono, že nevíš, kdo tě sleduje, víš co, já třeba budu radši přesně, když přijde Tomáš Budeš, řekne mi, ty vole, fakt dobrá forma, fakt jako skvělý, ty vole, dobrý, tak prostě si řekneš, ty vole, okej. Okay. A nebo jim stačí, když přijdou ty 14 jako děti, nebo 114 desetiletý, nebo tam 4 palce, víš, a super. A on řekne, mám 4 palce, dobrý. Tak tam je tu hodnotu, čeho chceš, víš co, buď to budeš dělat jako marketingově, že řekneš, dobrý, mám 1000 lajků, anebo to děláš tak, že máš 1000 lajků a ještě tě zajímá někoho názor. Prostě já to beru tak, že nevím, jak se do toho nezamotá, nebo jak to říct prostě správně, prostě. Já tě trošku pomůžu, já jsem slyšel, nebo viděl jsem hodně debat, četcem hodně debat, kdy
ty známější, ty vole, ty z hovno dokázal, vole, já mě sleduje 20 000 lidí, vole, co ty, no, kdo ty seš, vole, nikdo, jakoby, a tak to je zrobeno. Ale jsou schopní to říct i lidem, jako je Budeš, vole, no, jako je, vole, Štefan Oros, vole, jo, a no, tak jenom jako lidem. Ne, tak tohle je prostě špáta, je o člověku, víš co, to stejně. No, neříkám, jako, že to seš ty, ne, jako. Ne, no. Ale říkám, že tohle jako záleží na člověku, jak je nevychovaný, ale prostě jak to vnímá, no, protože tohle není o tom, jako mý sledující v tomhle sportu, nebo v tomhle, víš co, to je stejně, když přijde se zedníkem a řeknu, že to udělá úplně špatně tu zeď. Já mám sledovat. No, přesně, já mám sledovat, víš, to je úplně stejný, prostě uslyšel s jakýmkoliv jiným, prostě buď ho vnímáš jako, že úspěch, anebo vnímáš teda OK jako youtuber, ale nemůžeš pak teda mu kecat do toho, když ho má úspěch. Mm-hmm. Nevíš, musíš srovnat ty věci, můžeš jasně. S youtuberem se hádat o tom, kdo má víc sledující, OK. Jasně. No, to no jasně, jasně, jasně. A nemůžeš pak jít jako kulturista a říct někomu, máš horší nohy, když ty si nohy necvičil. Jasně, jasně. Ale přitom taky jako cvičíš. Víš, ten, jako, že musíš to srovnat, tak bych jasně. To asi bral. Jasně. A dnešní doba je hrozná v tomhle, prostě každý si tady teďka, já už jsem na to alergický, protože ne, nebaví, víš co, já jsem rád ze sledujících, já jsem rád, že mi lidi sledují, že... Teď to chci říct, jo, ty říkáš, dnešní doba je hrozná, ale díky dnešní ne, době, díky dnešní době přesně, přesně, jo, tady jo, tak já to beru, že přesně, já jsem za to vděčný, jsem za to rád, víš co, jo, ocením to všechno, super, snažím se, aby to bylo víc. Ale chci to furt nechat na nějaký jako normální hranice, a ne abych dělal úplně jako bláznoviny jenom kvůli tomu lajku, víš, takhle to myslím, abych jako nemusel dělat úplně bláznoviny, nebo říkat úplně nesmysly, nebo prostě, abych prostě měl jako like, že furt bych to chtěl jako nechat samovolně prostě, a už to, buď to přijde nebo ne, tak už to beru. Tak a už povídáme dlouho, jako zase myslím. No, to je dobře, aspoň na to. Zákeřná otázka, určitě. Koho teda sleduješ a koho nemáš rád? Takže z těch jako známějších... známějších takových těch fitnessáků, youtuberských nebo followerovských? Nebo... Jako já říkám, já sleduju všechny, protože jak ty videa dělám, tak já mám rád, že můžu reagovat jakoby na aktuální dění. Mm-hmm. Jo, to znamená, prostě teď natáčí spoustu, já nevím, kdo natáčí. Natáčí, že jo. Tak kdo natáčí, že jo, já natáčím. Tak já ti pomůžu. Ne, no. Koho máš rád z Angel, Kiro, Krása, Lamka a to asi všechno no, možná. No, tak ty mi nevadí nikdo, se všechno se jakoby bavím, že... Jakoby říkám, jakoby sleduju ten, ale Angel má dobrý videa, ale taky ty poučný, takže to jakoby se kouknu, když je to třeba něco zajímavější, upřímně. Jo, ale s tím se bavíme, chodím na trénink, normálně kecáme ze smáky jako jiný to. Krásně natáčí hodně youtuberský už teďka, nějaký video má super, nějaký videa jsou prostě youtuberský, jo, tím, že prostě jemu dělá... Vy se tady trošku štengrujete, ne, maličko? Ale to tak, ale přesně, má, přesně, hele, on je jediný člověk, co taky na té scéně, když si z něj uděláš prdel, tak on neudělá, no, tak to je fakt hrozný, nebo víš, a začne se skrývat, nebo tohle, a taky jako ti něco pošle, což mám na tom rád, víš co, akorát prostě... jemu ty videa prostě dělá Pavlis, vymýšlí mu to, on je takový herec, jako ze scénáře, víš, že to není úplně tak jakoby jeho tvorba, ale taky super, prostě jim to funguje, mají sledovanost, teďka nesmysl, dělají to youtubersky, dělají to dobře, s kvalitou, bomba, víš co, takže to beru, ale přesně se mi líbí, že reaguje taky, víš, a že prostě není takový, že by byl úplně suchar, že tohle, víš co. Angel ten má takovou tu kvalitu, jakoby prostě pro ty cviky, má takový hezký udělání, víš co, takový to, prostě fashion, enjoy. A Kiro zase přesně povídá přesně o tom tréninku, má tam prostě svůj doping, má tam prostě tyhle ty věci, víš co, zase pro jinou sortu lidí. A Aleš to je prostě naturál, který se s tomu rozumí úplně jinak a prostě dělá tuhle tu formu. A já bych prostě přesně říkám, tak já prostě dělám takový stand-up comic, abych to měl říct. Víš, abych to prostě nedělal tak jako úplně stejně před mě. Hele, abych tam seděl a jako mluvil otázky a odpovědi, to mě nebaví, protože mě baví ty zpovědi. Víš, že si něco dozvíš, je to taky dobrý. A nechtěl jsem dělat jenom tohle, aby bylo jenom tohle. A pak mě nebaví trénink, abych tam jenom cvičil a řekl, teď půjdu 3x8 a půjdu 3x8. Jo, to prostě taky ne. Tady jsem k tomu dal ty otázky, že vždycky dám a nějaký názory, ať to půjde nebo ty skeče, že? Jasně. A tím a tím, ale jakože bych měl úplně někoho neměl rád, jako nevím, jakoby koho nesledu, hele, upřímně nesledu jakoby Vacka ani Trnku, ne, jakoby. Jako. Ne, jakože toho druhého. Jo, to vlastně. No, to jako nasleduju, protože jakoby upřímně jako nechci být hnusný, ale zásobníček cviků, jakoby já ty cviky umím, takže jakoby na to nekoukám. Jasně. A Vojta Trnka vlastně, ten dělá jen tom From the Shadow, že jakoby, jo. Má vlastně tu přípravu, jak jde na soutěž, tak to když tak zkouknu, ale jakoby... Nikde nejde, dost často to nevíde, ta soutěž, ale no. Forma. Takže já jako beru to tak, že to ono, takže říkám, já přesně, já nemůžu ani hodnotit formu, protože prostě ho beru jako kulturistu, zrovna ho beru jako kulturistu, že fakt dobrý, jo. Jirko Vacek třeba člověk, co nikdy neměl formu, jo, za mě, jo, to klidně řeknu, prostě byl na třetí, z pěti lidí, OK, hezký. Jo, super, já tam byl čtvrtý, tady jsem vlastně horší, ale dobrý, víš, jakože já to beru jako sportovně, víš co, ale já prostě, normálně, když se vidíme, řeknu, ahoj, v pohodě, jako neberu to nějak, víš co, zlé, ale prostě beru to tak, že neměl, prostě, víš co. Jo, takže jako to beru a z těch dalších... Fousta vždycky chyběl prostě, no. No jasně, no. A z těch
dalších youtuberů, co tam je, taky ty mladý úplně kluky nesleduju, tam vím, že nějaký teď kluk, co mluví úplně o sypce, jakože dobrý den, vzal jsem si tohle to a teď se cítím takhle. Jako dement, jako, asi já si myslím, že ani nemáme cenu to jako dělat. Ne, to ani nevím, jak se jmenuje, takže jakoby, ani, aby nebylo víc, že jakoby někoho přehlížím, že jako strašně jo. záměrně, ale jo. právě, že sleduju, jakože se snažím jakoby všechno, a jinak nevím, kdo tam ještě asi z celé těch fitnessů tohle. No. Já jsem myslel spíš ty zajímavější. No, no. Možná si bychom měli vysvětlit tuhletu hradbu, co je za náma ještě. Určitě. My to točíme ve skladě, to trošku tady je zima, tyhle, to není zima. Já mám zahřát to, takže v pohodě. Jo. Tady asi tak 12 stupňů nebo tak nějak. Ty jsi vlastně začal něco brát, já teďka z tebe nebudu dolovat ty vole odpovědi, jak je to super a podobné věci. Vlastně? Nicméně, jak jsi spokojený zatím? Ale já, jako, takhle, já to přesně, já to i blbě říkám do videa, já si to dělám furt prdel. Protože prostě jsem to bral celou dobu. Aha. Víš, jako mě se to hodilo, když tak řeknu, protože já hele, když to řeknu úplně upřímně, tak já agres používal vždycky. Mm-hmm. Prostě mě agres funguje furt, takže nemám co jakoby k tomu říkat, trošku i ví, takže nemám co říkat. Jasně. Hele, hydro a vej jsem od vás kupoval vždycky a micelár taky. Jasně. Jestli jsem měl hydro někdy od jiný značky, dobrý, jasně, když jsem měl jiný sponzor, dobře, používal jsem jiný, ale třeba agres jsem používal vždycky. Jasně. Jo, ale jakoby hydro jsem používal vždycky. Pak, že jo, BCAčka, to je klasika, jako kdo neměl citronový BCAčka, tak jste vždy kecá. Jako to, sorry, to prostě je pravda, to museli mít všichni, to mi neříkej. Jo, glutamin používám jakoby z řídka, takže ten jsem vždycky vzal někde, říkám, ten používám třeba teď. V52 jsem si od vás používal taky vždycky, každý Cčko jsem si měl i jední hodně dlouho, takže jo, jsem, jo. nevím, jako myslím, že byla Medfarma a vy jste byli a jo. to bylo vždycky jední jo. Cčko, co jsem měl, jako já nevím, jako jo. prostě tohle. Pak co tam mám, ten sleep. To teda normálně nevím, já to prostě používám a myslím, že to mi funguje, ale furt nechci říkat, že jo, protože tomu jako nechci, abych to strašně nutil, ale tak prostě to jakoby, tak nevím, prostě spím, tak takže dobrý, takže dobrý, pak to mám. Já ti na to skočím, bro, já dělám tu poradnu a tam se někdo ptal na ten sleep a já říkám, já se omlouvám, to je jediný produkt, který já nedokážu říct, jak to funguje, protože já usínám okamžitě, já ho nepotřebuju, protože já usínám za vteřinu, takže to je jediná věc, kterou já nemám šajnu, jak to funguje. Jako. Takže říkám, tohle prostě přesně tak, já prostě nevím, prostě znám, prostě spím. Takže asi dobrý, ale to je tohle, pak od vás mám, co ještě od vás mám, pak hele, já mám strašně, ale mám dietu, to je jednice, protože já jsem si to furt nevzal, jsou ty sušenky, ty exe, jsou ty break, že ty kaše jo, a tohle, jo. a to já jsem si tam nevzal, protože bych to sežral, takže to je jako jediný, to vím, že je fakt dobrý. Jo, ale tak zase dá do ty diety. Jo, jako to neříkám, ale já tam přísný, že bohužel, ale jakoby víš co, tohle a co tam ještě máte, pak máte, hele, dobrý, teďka jsou ty multi, ty minerály, ty chalátu, ty používám. Pojďme si říct, že ty zenemáčka a tyhle věci nepoužívám, jakoby, jo, teďka, ale jakoby, nevím. My to, jako já to tady řeknu, je to, vždycky oni nám píšou, ale najavové zaplacené reklama, sračky a takové věci, jo, nicméně u nás je to tak, že ty lidi si objednávají, vždycky dělám ty soutěže, vole, ty, jako kolik si objednal Tomáš Kašpar, kolik si objednal tohle za rok a podobně, ale my to máme tak, že ty lidi si objednávají to, co chtějí, já jim necpu, ty vole, tady, vegan, ty vole, 80, jo, a říkám, teď propaguj tady vegan, ne, když budeme mít týmu vegana, tak ten si prostě objedná vegana, si ho pochválí pravděpodobně, že ho sám chce, takže takhle to jakoby funguje, takže když ty nebudeš si brát zemáčka, tak prostě nebudeš chválit zbytečně, proč, jako, že jo. No jako já si určitě vezmu v nějakém určitém období, ale, ale jakoby, ne, to je spíš tak, říkám, ještě nevím, co jsem, počkej, já musím v hlavě si přijít sám doma. Tak omega 369, tak takový základ, když jsi pak v dietě, nemáš tuky, přičemž omega 369 nějak nejsem zastánce, když máš normální stravu, protože proč bys tam přijal něco, co máš ve stravě, ale když máš dietu, proč ne? Pak tam mám ještě, co tam mám ještě? No tak Fatburner, že jo, tak to, karnitin jsem vždycky snad používal od vás a nikdo jiný nemá tekutý, myslím. Já tady mám, ty vole, ty děláš takový ty zákeřní otázky. Já mám, no, vždycky. A já ji mám taky, ty vole. Tak to jsem zhrávý. Takový ty vteřinový, ne, jak máš to, a já jsem si je psal v Mekáče, když jsem měl. Já jsem ready hned. Nemám jich teda tolik, jo. To nevím. Ale třeba mě na nějaký si vzpomenu ještě to. Tak Mekáč nebo KFC? KFC jedině. Bicák nebo tricák? Tricák. Adidas versus Nike? Nebo Nike. Nike. Hmm. BMW nebo Mercedes? Mercedes. Rád dostáváš nebo dáváš? Dostávám, vždycky dostávám. Když to nejsou radši, bomby, radši když to nejsou bomby, jak si, tak radši dostáváš nebo dáváš, že? Leg press nebo dřepy? Dřepy. U ženských. Prsa nebo zadek? Asi zadek. Silikon nebo lajdáky? Silikon určitě. Chytrá nebo krásná? Krásná, až pak zjistím, jestli je chytrá. Protože je chytrá a hnusná, mě vůbec nezajímá.
No. YouTube sláva, nebo prachy v anonymitě? Prachy v anonymitě. Radši, jo? Jasně. Komedie nebo akčňák? Komedie určitě. Zezadu nebo klasika? To já jsem úplně v tomhle ucha, takže radši řeknu zezadu a přeskočme to. Dovolená hory nebo moře? Moře určitě. Tam jsem nebyl 7 let, tak je pravidlo. Nebyl jsi moře? 7 let jsem nebyl vůbec moře. Ty kávo. To by mě zabilo. Já jsem předplnitě. Mistr Olympia, nebo nějaký opravdu takovýhle výrazný úspěch sportovní a krátký život, víme, co tě myslím, nebo dlouhověkost bez nějakého výsledku? No, tak tam nezáleží na prachách. Jako, jestli budu dlouhověký miliardář, tak jsem úplně v pohodě s tím. Ale samozřejmě musím říct Mistr Olympie. No, nemusíš. Android versus na Apple? Asi Apple, mám Apple. Plánuješ, nebo pořízení dětí, nebo sport dlouhodobě? To je strašně složitý, no. Prostě je? Když budu mít prachy zázemí děti, když ne, tak sport, abych měl prachy zázemí. Teď ještě taková, porušuješ dopravní předpisy? Furt. Pořád? Pořád, nemůžu. A teďka taková závěrečná otázka, strašně zakeřená. Co je smyslem života podle toho? Smyslem života? Jo, taková filozofická. Já to řeknu jako filozoficky, pozor. No, jsi připravený na to? Já jsem. Ale smyslem života je být šťastný, jo. Protože jsi šťastný, máš naprosto všechno. Aha. Tak to je krásný. To bylo hezký, má to hloubku rozhodně. To určitě, určitě. Hele, ještě když jsem u té dlouhověkosti, nedávno byl článek o tom v australském vědci, co udělal, co si dal startovač, byl mu asi 108 letů, 108 let a dal si startovač na to, aby si vybral na eutanázii. Nečet to? Ne, vůbec. Ale to je fakt, to není žádná pravda. Ve 108 letech si dal nějaký takovou sbírku, no. Aby si dal na eutanazii, protože to udělali ve Švýcarsku, no, tak chtěl tam letět teda první třídou jako poslední cestu. No, a tam se nechal jakoby, ale oni se ptali jako proč, a on říkal, do 100 let to šlo, a pak už to nebylo ono. Ty krásek, to pak už se ta kvalita života trošku zhoršila. 108, to je no. A vybral to? Jel tam, doprovodila ho rodina normálně celá, byl tam normálně s dětma, vole, s těma 80 letýma dětma, že jo? S pravnuky a normálně jela celá rodinka ho doprovodit a nechal jo? Se to. Jako, a to je hustý, ale na druhou stranu jako to hustý v tom, že ten startovač takhle má smysl. Víš, jak to beru, já to jako neznám. Tak někdo jezdí do Švýcarska, někdo do Afriky. Ale víš, já se tam mám prostě srandu, já nevím, už jsem vtipný, já si to furt dobírám. A mi tohle prostě přijde strašný, že já se všichni jsme na to prostě vydělali. Jsme to prostě neměli, jsme šli do práce, nebo kolik lidí. Teď já spadnu ty mistry světa tenkrát, ještě když jsem byl já v juniorech, tak šli na vojáka, nebo šli prostě na policajty, nebo šli do skladů, všechno, aby mohli prostě jít, víš co. A já bych to bral i hele, z charitativního hlediska, jo? Zlomit si nohu, nebo já nevím, prostě přijít o něco, nebo o rodinu, nebo ti vybouchlo auto, víš, a něco, a myslím, ulehčení, OK, ale když se vlastně nic neděje. Přesně tak. Tak je to prostě hrozný. Takže to beru já, víš, já proto to si z toho, s tobou souhlasím. Proto jako do toho rejpu furt, víš, že jako si tak jako rejpu závistivě trošku, protože vybrat 7D, jako by se mi taky hodil, kdybyste chtěli, přikládám sem účet, můžete mi pomoct na cestu do Plzně, tak bych rád letěl první. Já to jako na druhou stranu si říkám, tak je to svobodná vůle každého, jo, když jasně, dá, tak přesně. Je to fajn. Ale tak taky beru. Ale no. Jakože víš, jakože já si rád rýpnu prostě. No, je to trapný, spíš je to takový trapný. Ale mě už spíš přestalo bavit stát furt jako v rohu a jakoby se všem odkejvávat a jakoby víš nikomu jako ne, že nelíš do zelí, ale to je jako vo všech. A mě to prostě nebavilo, že pak vlastně někdo řekl něco na mě a všichni se chytli. No, ale no víš co, ono, tak jako co? Ono vlastně nedávno měli tu takovou tu aferku, že dáváme málo peněz a na sponsoring a podobně věci. A mně přišlo, že půlka národa vůbec nechápe nějakou ekonomiku sportu. Jako, jo, že oni si jako myslejí, že se ty peníze odnikat jako padají, ty vole. Že, nebo že Xtrefit je nějaká ČSTV, ty vole, nebo co. Jo. A nechápu, že ten sportovec jakoby tam není proto, aby se mu rozdávali peníze, ale aby je přinesl, nebo pomohl. Ne, samozřejmě nikdy nepřinesl, to nikdy není, jakoby, vždycky to je ztrátový, ten sponsor je vždycky ztrátový, ale pomůže vytvořit ty ekonomické stavy, ale pomůže vytvořit nějaký jméno dobrý a podobně, což se nějakýma oklikama pak vrací. No, asi, no. A strašně mě překvapilo, že ty lidi tam jakoby nechápou, že když někdo zvedne nebo ukáže biceps, vole, nebo to, že to máš zaplatit. No, asi, no, to je jo, proč jako? No. Víš co, proč? Jo. Myslím, jak lukrativní pro obě strany, že? Když to lukrativní, tak prostě chápu, že přesně. Přesně. Mně se líbí tvoje videa, protože to vidí spoustu lidí
a to je zajímavý. Ale ve finále, jestli skončíš první, nebo druhý, nebo třetí, nebo čtvrtý, no tak těm lidem to jakoby v podstatě jedno. No asi, no asi je, oni mají rádi, že jo, se něco rozruch, děje. Přesně, že mají čeho koukat na jídlo večer. Přesně. A jestli jsem skončil čtvrtý, nebo to lidi, jakože jim je docela jedno. To už je jim přesně jedno. To finále už jim je v podstatě. Jo, přesně. Přesně to. Tak je to beru. Dobrý, ale já doufám, že skončíš první. Já taky, ale doufám, že tam všichni budete. Je to 22.6. že jo? 22.6. je to v Plzni, je to Evos, Evos pro jiné. Tak doufám, že tam i ty, kámoško, dorazíš. I ty, kámoši. A ty taky tam doraš. Všichni tam běžte s rodinou. Vemte transparenty a mávejte, řvěte, vemte všechno, co bude. Kvůli tomu tam asi jdu jenom. Tak jo, to bylo dlouhý. Ty jo, viď? Tak no nevěděli, co budeme povídat, tyvo, jako jsme tady ještě celý hodinu. Teď já budu úplně zahytrat celýho fitness scény. Já to mám vyzkoušený. Já? To by to funguje, ale to je dobrý. No, to mám jako fungovat. Já to mám s tou psanou formou, ty vole, protože to je dobrý, já se nerad koukám, vole. To je dobrý. Když se natáčíš, ty vole. A tak tam nejako. To je pohodě. Dobrý, tak jo, tak čau. Extra fit voda. Já nemám, no, pozor. Vole. Musíš nenápadně, musíš to nádem jako tak, že jo. Se to opíráš. No, já si myslím, že, teď, dneska to bylo strašně nenápadný. Právě. Dobrý. Asi dobrý.